Takže čau lidi, vítám vás u mého videa a dneska si zahrajeme no co asi jinýho než přece, joha, tady tam hra není, ne, dělám si srandu, je tady. Zahrajem si Minecraft, no tak dneska jsem nějak divnej, i když poslední video jsem točil dneska. No to předtím, úplně první video jsem točil taky dneska. A dneska je to druhý. Jo, je to druhý video, takže čau lidi. Vítám vás u mého druhého videa. A dneska si zahrajeme Minecraft. Tady. Pardon lidi. No to je jedno. No. Počkej. Ne, že se mi to zase jako v prvním dílu. Takže tady je dobrý, super. Tak a dneska budeme asi kopat. Jinak jsem to zase já, nedělejte. Takže čau. Asi tě není moc slyšet, Filipe. Jo no. Čau lidi. Zdraví vás, nedělejte. Čau lidi, zdraví vás Dominik, nebo já jsem Dominik, no, ale jmenuji se Dominik, ale na YouTube jsem nebo jak jsem, Dragomil.cz. A teď co uděláme, tak to je, že si půjdeme kopat do podzemí, co už jsem říkal. Na začátku myslím, co jste slyšeli. No teda moc pěkný dům není, ale mně stačí docela, jsem ještě překvapený, že je nějaký hezký. Mile překvapen. Jo. Máme 2 krumpáče. A půjdeme kopat do tuté jistý. Tady do tuty. Tak jo. Zkusíme to hned na začátku najít uhlí. Řekni jak dobrý jumper si. Lidi, no tak, abych se přiznal, jo. Tak vůbec nejsem dobrý. Neumím skákat. Co to je? Černá díra? Mám do ní skočit? Zabije mě to, nebo ne? Brácha říká, že mě to zabije. Já si tady radši odhodím věci. A skočím to. Já nevím jak vy, ale já jsem zvědavý. No to nemusím. Tak jo. Co to je? Aha. Co to je? To nechápu. Tady je normální cestička. To je jedno. Tak ale nechápu to, ale dobrý. Když žiju, tak dobrý. Blbý je, že tam nevidím, takže či tam nejdu. A až budu mít torčky, tak tam dám torčky. Kouknu se tam, prohlídnu to. Když tam bude furt tma, tak to nechápu. Ale asi ne, to už. Ale zkusím to nějak jakože rozbít, aby tam bylo světlo. Já už trochu. Ne, nic nevidím, dobrý.
No tak to bylo asi něco zvláštního. Nevím. Hele, uhlí. Jo, uhlí. Lidi, máme uhlí. Ono je hned tady u domu, já ho nevidím. Ale já se nevidím. A dneska je tu s náma Edina. Můj pes. No, jak tvůj, náš. Taky dej pryč. Bílej maltezak. Holka. Už to není žádná malá holka, ale už je trochu starší. 6 let jen. Když budu na počítači, tak udělám pár věcí. Ty jo, co? Aha. Já jsem... Jo, dobrý, dobrý. Můžu si vykopat. Dej pryč. Jo, tak tady je toho uhlí hodně. Já si nechám, protože teď nevím, co bych s ním dělal. No, těch torčků už teď jich mám hodně, koukejte. 16. No, tak mně to stačí. Užiju. Jenom tu jeskyni zkusím. I když už vím teda, že jako je to jeskyně, ale nevím, proč je hned tak černá. Tady už je to normální. No, tak. No. Vůbec netuším, proč teda byla takhle. Každopádně já jdu kopat uhlí. Protože možná jsem ho měl nakopat teda, ale byl jsem zvědavý na to, co tam je. Já do toho rád takhle prozkoumávám cestičky. Nechuj furt sem tam. Žízeň, ne. Neřvi. Moje brácha je hrozný youtuber i normálně. Neumí nic. Jsem úspěšnější než on. Je tam jeho starý kanál. Tak už. Protože já tam mám 4 nebo kolik videí. No já bych ještě mohl udělat tady si ty. No a dám si nějaký, já nemám truhlu. Jsem chtěl říct do truhly. No, ani sekeru nemám. Kde? Dobrý, mám. A teď si uděláme teda tu truhlu. Tu truhlu si uděláme a... Dáme ji asi sem, já ji pak předám. Dáme tam všechny. I tu ty všechny. I tuto. A jo, to je konec. Už to ukončíme asi. Takže čau lidi, mějte se u dalšího videa a zatím čus.